znamení představení, které ilustruje antickou dobu. Titus přemýšlí, jestli setnout hlavy, nebo přemýšlí, jestli je lepší odpustit. Přemýšlí, jestli má smysl se vzdát lásky a řídit stát a vlastně opustit všechno to, co je emotivní vevnitř v něm. Just Publio is pushing you. Maybe we're at the other guys. Okay? No a pro mě Titus tohleto.